Takže ahoj, vítejte u dalšího videa a dnešní video teda bude Winter Cheesesteak. Otázky mám napsané tady v sešitě. První otázka, nejoblíbenější zimní lak na nehty. Tak za mě to jsou určitě 4. Tyhle. První 2 jsem teda koupila, jakoby byly v časopise, takže s časopisem je to teda tenhle červený a bílej, takže nemají značku. A omlouvám se za světlo, mimochodem. Další je teda od Miss Sporty, tenhle zelený se třpitkama a je to odstín 346. A poslední lak je teda tenhle od Essence, je to Nail Art Glow in the Night. Takže takhle od Essence. A ten mi jako nepřijde moc vánoční, ale prostě miluju, když si ho, já se ho jakoby dám na Štědrý den. A když teda končí ten den dřív, než jako prostě se rychleji smívá, tak vždycky jdu třeba po ulici a svítí mi nehty, takže tak. Druhá otázka, nejoblíbenější balzám na rty. Tak za mě je to určitě tenhle Lipsmaker Coca-Colovej. Jako nevím, co o něm víc říct, protože ho všichni znáte. A taky mám ráda od Garnier a tak. Třetí otázka, nejoblíbenější zimní oblečení. Tak určitě tahle černá mikina. Je to takhle s kožíškem uvnitř i v kapuce. A takhle má rukávy. Takže černá mikina, to úplně miluju. Čtvrtá otázka, nejoblíbenější zimní doplněk. Tak já mám teda čepice a šály. Mám tady teda od každého jednu. První je teda čepice, je to takováhle vínová s bambulkou. A k tomu teda mám tady šálu, laky. Mám tady teda takhle vínovou šálu, taky s bambulkama. Takže tak. Pátá otázka, nejoblíbenější zimní svíčka. Tak za mě je to určitě od Glade. Takováhle je to teda jablko a skořice. A úplně úžasně voní, takže doporučuji, kupte si ji určitě. Šestá otázka, nejoblíbenější zimní nápoj. Tak za mě je to určitě čaj nebo kakao. A prostě miluju čaj. Sedmá otázka, tvůj nejoblíbenější film, pohádka všech dob. Je to určitě Sám doma. A na toho bych se mohla dívat furt a prostě nikdy mě neomrzí a pohádka je teda Grinch. Osmá otázka, nejoblíbenější vánoční píseň. Tak já mám teda 2 a určitě se neopičím od Maddie Payne, ale mám taky ráda tyhle 2 písničky, takže to. A je to teda od Justina Biebera Mistl. Tady ji uslyšíte. Já prostě Justina Biebera jako moc neposlouchám, ale jako skoro vůbec a tahle písnička se mi strašně líbí. Takže tak. A druhá písnička je teda od Ariana Grande, Santa Tell Me. Taky tady uslyšíte. Tak, 9. otázka, nejoblíbenější vánoční jídlo, tak za mě určitě cukroví. 10. otázka a poslední, co plánuješ o vánočních prázdninách? Tak já plánuju to, že budu samozřejmě doma, užívat si volna a možná půjdu i s kámošema ven, ale to ještě nevím. Takže tak. To by bylo celé video, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak like, určitě potěší, komentujte a pak sdílejte a odebírejte můj kanál. Určitě to není poslední video. Tak jo, tak těším se na vás v dalším videu. Ahoj!